Toczy to. No, heroiniczki, ja was czekam na tej lista. Jadon jest z domu. Ja jestem tak szczęśliwy, że koniecznie mam taką polskim publikum jako. Jo, dneska si przetrzymy ręce, jo, i da, wisi w nim masku. Teraz se jmenuje Bonus Alba. Potrzebujemy na to všechny ingredienci, co tady máme, na to potřebujeme, jo. Jsou to lehce dostupné ingredienci, až bylo jasno. Ještě mám představit mýho pomocníka Jiřího, kdo se vzpůsobí. Všechny pomůže, jo, kde víta, tady máš. Tak, takže na to všechno potřebujeme, lehce dostupné ingrediencie. Zajíčí trus, jo, všichni vidíme. Pak pazure z draka. Jo, všechny vidíte, jo. Pak javrový list. Pak koňové žrádlo. Pak ještě tady máme mouku. Pak ještě věštěnky sůli. A ještě vajíčka, jo. Tak můžeme začít. Ako pro poradu bude H2O. Tak. Teď Jiří mi pomůže míchat ještě všichni sůli. Pak to mouku, jo, míchej, Ramušku, míchej. Tak si vezmeme jedno nebo dvě vajce, tak to jsou tři vajce. Tak ještě králičí bobky a dáme to koňové žrádlo. Jo, a to by jsme, jo, ještě ten javorový list, nech to máme všechno, to se tam musí luhovat asi 24 hodin. Letnici. Jo, to by jsme měli, chce si to někdo napadnout na tvářičku? Ne. Žádný dobrovolník? Ne. Jo. Lživá. Jižní maska.